This channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational purpose only. Zdar jak svině. Vítej opět u mě na kanále. Jsem sama prostá a sprostá a proto to není vhodné pro děti a jsem zkrátka blondýna. Videem nenabádám k žádné činnosti a pouze ukazuji, jak co funguje, co to umí a jak se to instaluje. Testované jsou věci, které jsou pouze mým majetkem, to znamená moje čipy, moje klíče, moje prostory, moje Wi-Fina, moje pipina, moje auto a případně moje Škoda. Video má pouze edukativní charakter a ukazuje a upozorňuje na bezpečnost a zneužitelnost. V nesprávných rukou to může být i kurva dost nebezpečné. Vše je bez jakýchkoliv záruk a rozhodně nic nenapodobujte. Jinak to doserete a poserete. Nastudujte problematiku legálnosti použití, nepatří to ani do ruk lidem s IQ. Čumte a nic z toho nenapodobujte, jinak můžete jít bručet. Za blbost se platí, tak jdem na to. Odběr, like a zvoneček nedá jenom drobeček. Ostrý obraz, dobrý zvuk z Bucharova doupěte. Tak zazvonil zvonec a to je konec. Buchara by zhodnotila asi takto, pracovně mu není co vytknout, ale jinak jsou s ním samé potíže. Bližší info k problematice vám také může poskytnout strejda Googlíček, tetička Wikipedoložka anebo táta YouTubeíček nebo mamka Darkwebka, dokonalá jsem jen já hackerkoložka, redaktorka, doktorka, Zorka Horká, protože jsem chladná blondýna. Nejlépe nic nedělejte, neopakujte a potom ani nic nedojebete, neposerete a také to neodserete. Na všechno je třeba odborníků. Nezapomeňte odběr, like a zvoneček. Děkuju, tak zdar jak svině.